Dobré slunečné odpoledne, vážení přátelé. Jako každé pondělí tady máme pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A samozřejmě studiový telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý a čeká na vaše SMSky nebo i telefonáty. V první řadě bych vás chtěl upozornit a varovat. Jak jsme se dozvěděli od kolegy Martina Ducháta, jsem dostal informaci, tak jsme prý dlouhonosé rádium, rádio. To znamená, že prý jsme židovské rádio a jsme placení židy. Takže vy všichni, kteří nám posíláte své příspěvky, a my vám za ně moc a moc děkujeme, protože bez vás bychom nemohli vysílat, tak jenom pro vás, vy, kteří nám přispíváte, tak jste taky asi židé. Já musím říct, že já se v tom vůbec nevyznám, abych se přiznal. Nikdy v životě jsem se o to nezajímal a nedělil jsem lidi, jestli jsou nebo nejsou židi nebo nežidi. Já jsem vždycky celý život rozlišoval lidi na dvě kategorie. Na ty slušné, se kterými bych si rád šel sednout na kávu a popovídat, a na ty neslušné, s kterými jsem se vůbec nechtěl bavit. A taky to ani neumím. A jestli je někdo žid nebo není, mě bylo jedno a ani to nepoznám. Jsou lidé, kteří si vymýšlí všechny nesmysly, že Jiří Kobza je židovského původu nebo jeho manželka bývalá, prosím vás, on je leta rozvedený, a to, co se tam vymýšlí na něj, tak to jsou takové nesmysly. Všichni, kteří Jiřího Kobzu někdy viděli a někdy slyšeli, tak ví, že je to skvělý člověk. A navíc jsem tam taky přečetl jednu zprávu, aby si nechal ty své košer patoky, co dováží z Izraele. Já jsem se na to schválně podíval. Takže Izrael vyrábí vína a zvláště jsou skvělá jejich archivní vína, která jsou srovnatelná s nejlepšími víny z Francie, z Austrálie anebo z Jihoafrické republiky. A mohu vám říct, že já jsem jedno takové archivní červené, protože já bílé víno nepiju, za mlada jsem ho pil, teď už ne, takže jsem ho ochutnal a bylo skvělé, opravdu skvělé. I když já, abych se vám přiznal, tak já dávám přednost moravským červeným vínům a hlavně moravskému merlotu, ten mě opravdu chutná, protože já nepiju, vůbec nepiju tvrdé, tvrdý alkohol mi nic neříká, nechutná mi to, tak to nepiju vůbec. A kdyby byli závislí pivovary na mě osobně, tak by všichni zkrachovali, protože já vypiju tak 4 piva za rok. A to jenom výjimečně. A když opravdu jsem hodně žíznivý, tak si dám birel. A pak, když jdeme občas na skvělou Čínu do vyhlášené hospody nebo restaurace, ona to je opravdu skvělá v japonském nebo v čínském stylu restaurace udělaná, nádherná, kde mají skvělého kuchaře a je vyhlášená ta restaurace, jestli mohu udělat reklamu, tak je to v Hostivicích, čínská restaurace, myslím, že Koruna se to jmenuje. A tam jsou skvěle vaří ta čínská jídla a je to opravdu velmi, velmi dobré a chutné. I to prostředí se mi líbí, obsluha je milá, je to fantastické. My tam občas zajdeme, když něco slavíme nebo když máme nějakou, řekněme, důvod k tomu, abychom si tam zašli na večeři, tak opravdu je to tam skvělé. No a právě potom takové kachně na medu, připravenou přesně podle čínské receptury,
tak si dávat moji obvyklou jemně perlivou matonku, jak si nejde, tak si dávám polotmavý birel a mohu vám říct, že to přispívá ke skvělé náladě. Tak to jenom o tom, že jsme se tady zasmáli, že my jsme židovským rádiem. On, pan administrátor, také psal o takovou hloupost, že když nám odešel pan VK, respektive když utekl pan VK, protože jsem se s ním to rozloučit, ale on to tušil, tak utekl dřív, aby neslyšel názory lidí na to, jak se pustil do SPD, takže nám tady nezbyde nic jiného než čtení knížek. Já jsem úplně konsternován, to napsal teď nedávno, prosím, do diskuze, teď nedávno. A pan administrátor, zase, anonym, celý Aeronet je anonym, tak je vidět, že zřejmě nekouká na náš program, ani nás neposlouchá, protože my tady máme opravdu každý den zajímavé hosty a jenom pro vás, abych udělal takovou anonci, tak dnes po tomto pořadu si budu povídat s docentem Martinem Konvičkou a budeme si povídat hlavně o tom, že hlasovali naši europoslanci, včetně europoslanců KSČM, pro ten rasistický protiběložský zákon nebo nařízení o, řekl bych, o nadřazování občanů Evropy, který sem přišli afrického původu. Já jsem si některá ta ustanovení četl a můžu vám říct, že to je hrozné. Zítra máme slíbeno od pana profesora Petra Staňka, že se u nás objeví ve studiu. Zatím jsem se mu nedovolal, má to vypnuté, asi má nějakou přednášku, protože by měl být v Praze, tak věřím, že to dopadne. Dobře, ve středu od 20 hodin tady bude Tomio Okamura a budeme se samozřejmě bavit o těch útocích. Ve čtvrtek tady bude paní učitelka Ivana Kaningmová, se kterou se budu taky bavit o zajímavých věcech, protože jsem se některé informace dověděl a vlastně mi z toho stávali hrůzou na hlavě, takže o tom se budeme bavit. A v pátek si tady budu povídat s panem senátorem Jaroslavem Doubravou a především o tom, jak vidí on v úvozovkách demokratický přístup senátorů, protože to je taky něco hrozného. Takže tady aspoň slyšíte a můžete na našem programu vidět, že tady není jeden jediný den v prime timeu, teda v hlavním vysílacím čase od 19 hodin, jeden jediný den, aby tady nebyl nějaký host. Jediná výjimka jsou soboty, kdy tady ze studia Kladno a ode mě ze studia Beta živý pořady nevysíláme a to je proto, že ta sobota je jediným dnem, kdy si můžeme vyřídit nějaké záležitosti, někam zajet, třeba my jezdíme se dívat na pravnoučata a podobně, takže to je jediný den. A já se chci domlouvat s Pavlem Matějkou, nebo i s Ivetou, kdyby měli chuť, tak ty sobotní prime timey jsou volné, mohli by něco si tam dát. No a potom tam v neděli to jsou pravidelné pořady. Takže z toho vidíte, že já aspoň čtu knížky pouze v úterý a v pátek, ale protože v 9. zítra musím jet právě v době, kdy by měl být na pořadu pravidelné čtení z knížky Tomáše Vandase a Martina Zbeli, 15 let bojů dělnické strany sociální spravedlnosti, tak právě v tu dobu budu na cestě k hotelu Internacionál, kde budu vyzvedávat pana profesora Staňka, takže to nebude. Potom dává čtení Martin Dukát, ale to není
čtení, které tady provozujeme my, nebo respektive já, to jsou inscenace, které se kupují, prosím, a na to máme doklady, že všechny tyto knížky, které v rámci kulturních večerů čteme, to jsou opravdu hodnotné věci. Tak tady mi přišla od Denisy, myslím, že to je paní Denisa, ona se tam nepodepsala, ale je tam vidět ze podpise zhora. A to, pane Kapale, sloužíte velkému Ž nebo malému Ž? Paní Deniso, já nevím. On to tam nenapsal, jestli malýmu Ž nebo velkýmu Ž. Jenom, že jsme dlouhonosé rádio a že sloužíme a že jsme placení Židy. Takže já jsem to nečetl, já jsem to jenom dostal interpretované, takže nevím. Dost už bolo VK, nicméně mi to ještě nedá. Opět jsem se musela poslouchat ze záznamu Václava Karla Goebbelska zasmát. Pravil, až tu nebudu, stáhněte si a uchovejte všechny mé pořady. Asi. No, víte, ono je několik SMS-ek, jsem už dostal na několik mailů, abychom se nevraceli pořád k tomuto člověku a k tomu jeho webu. Ale víte, já mám to řeknu asi takhle. Jestliže on tam manipuluje a lže, tak naší povinností je uvádět to na pravou míru. Vy, naši pravidelní posluchači, kteří nás posloucháte už od roku, přesně, abych byl úplně přesný, od listopadu 2015, tak víte, že pořady s panem VK u nás probíhaly tak, že on hodinu povídal, já ho nechávám, nebo nechával jsem ho, a pak jsem jeho manipulace uváděl na pravou míru. A to se mu samozřejmě nelíbilo. Takže potřeboval zřejmě změnit prostředí, kde takovéto uvádění na pravou míru není. Ale jestliže jsou tady opravdu, řekl bych, sprosté útoky, velmi sprosté útoky na SPD, a konkrétně co se týče pana Kobzy, který tady momenty, abych vám to řekl, bude 18. dubna od 19 hodin, tady bude pan Jiří Kobza a bude se chtít vyjadřovat k těm lžím, tak já mu osobně radil, aby dal trestní oznámení na neznámého pachatele, za prvé za pomluvu a za druhý od loňského května, prosím, tedy už skoro rok, nám platí zákon GDPR. A jestliže někdo bez souhlasu uvede celé jméno v negativním smyslu, tak se prohřešuje proti tomuto zákonu. Musí tam být souhlas, písemný souhlas. A jestli tohleto nebylo uvedeno, a to nebylo, tak tam samozřejmě se dopouští překročení zákona. Takže jak s tím pan Kobza naloží, jak s tím naloží celé SPD, nevím, to je jejich záležitostí. Ovšem, kdyby se takhle pustil do mne, já bych to trestní oznámení dal. Ono teda mezi náma by to stejně asi dopadlo tak, že by to policie odložila, protože přece nebude vyšetřovat sama sebe. Tak teďka mi potvrdil Martin Konvička, že opravdu to stihne, takže v 19 hodin se na něj můžete těšit. Tak a vrátím se k panu Kobzovi. Ten je z toho ne špatný, ale on říkal, já když to čtu, tak se musím usmívat, co si všechno ten člověk nenavymýšlí. A je to za jediným útokem, nebo za jediným důvodem. Vy si uvědomte, začalo to útoky na Tomia. Potom tam přišel na řadu Ivan David, že odejde z kandidátky do evropských voleb a tak dále. Nestalo se nic. Teď lže o něčem, že Kobza je členem nějaké česko-izraelské společnosti. Jirka Kobza, když jsem se s ním o tom bavil po telefonu, tak říkal, já vůbec nevím, jestli to vůbec existuje, tak nemůžu být členem a tak dále. My to musíme říkat, uvádět na pravou míru.
Právě proto, že mnoho posluchačů, kteří poslouchají ty páteční pořady, poslouchají i nás, tak aby oni věděli, že máme jiný názor a že uvádíme ty lži na pravou míru. Tak to je další věc. Teď mi tady přišla další SMS-ka, tak se na ní podívám. Dobrý večer, pane Vladimíre, a zdravím všechny Židy. Pan administrátor byl svým výrokem tak trapný, že jsem dostal výbuch smíchu. Jako for to bylo super. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje všem posluchačům a vám, pane Vladimíre, Leoš Budský. Tak vážení. A teď důležitá informace. Já jsem vám minulý týden slíbil, že dneska, tedy toto pondělí 8. dubna, budu vědět přesné datum našeho dalšího setkání přátel, příznivců a rodiny Svobodného rádia na Velké dobré. Takže vy všichni, kteří mě teď posloucháte, já to budu opakovat častěji v různých pořadech, koná se to v sobotu 18. května a ten sál je objednán na 11. od 11. hodiny. Paní vedoucí říkala, když se přijede dřív, tak to nevadí. Nicméně obědy a hospoda bude fungovat od té 11. hodiny. Já se tam budu snažit být těch 11 hodin. Nevím, jak to vyjde. Možná, že přijdu o malinko později, protože budu muset jet pro Lenku Procházkovou, která se na vás už taky těší. A až tady bude, tak se o tom budeme bavit. A budu se snažit tam dostat další hosty, kteří u nás vystupují. Už mám přislíbeno od Ivana Kratochvíla, že se tam objeví. Ptal jsem se ještě mnoha dalších, uvidíme, komu to vyjde. Samozřejmě většinou jsou to hosté, kteří bydlí poblíž, aby to neměli daleko. Tak uvidíme, kdo se tam všechno objeví. Jo, ještě jednu. Pravděpodobně se tam opět objeví páni biskupové Metoděj a Timotej a není vyloučeno, že i otec Václav se tam objeví. Tak ti mi to předběžně slíbili a my se na ně těšíme, protože já si vážím všech lidí, kteří se nebojí prát a bojovat za pravdu. A oni to mají velmi těžké. Na nás útočí sluníčkáři, na nás útočí, a to je největší tragédie, k tomu se potom vrátím, i další takzvané alternativy, kdežto na pány biskupy útočí i velmi mocná organizace, a to je církev. Katolická církev. Takže oni to mají opravdu, opravdu velmi těžké a tím, že hlásají pravdu, že se nebojí říkat věci tak, jak jsou a jsou vážení jediný, je to jediný patriarchát vůbec, který rehabilitoval mistra Jana Husa a blahořečil ho. Takže zatímco katolická církev, která ho nechala upálit, se dvakrát ústy Jana Pavla II. A Benedikta XVI. O tom, že by to udělal Bergoglio, nevím, ale se omluvili, tak ani jeden z těchto papežů Jana Husa nerehabilitoval a nesňal z něho kladbu, protože on byl exkomunikován z církve. Tak to je jediný patriarchát, byzantský patriarchát z Olomouce, který Jana Husa rehabilitoval, přijal ho zpátky do křesťanské církve a navíc ho blahořečil, protože si jej váží, stejně jako já. Tak, a teď tady mám jedinou, vážení přátelé, SMS-ku, maila, a já vám ji přečtu, ten mail. Udělal mi ohromnou radost a řeknu potom proč. Vážený pane Kapale a všichni vaši spolupracovníci, já a moje kamarádka Anděla jsme vaše dlouholeté příznivkyně a propagátorky vašeho rádia. Víte,
Člověk jenom zírá, jak téměř nikdo ty zprávy od vás neposlouchá. Přestože každému, koho potkáme, se snažíme odkaz na vás předat, zdá se, že to je všechno k ničemu. Obdivuji nejen vaši odvahu, ale hlavně trpělivost, se kterou se snažíte do úplně nepřemýšlejících lidí napumpovat trochu odvahy, sebeúcty, bojovnosti, ale hlavně pronárodního smýšlení. Každému je to jedno. Budeme se těšit, že vás 24. nebo 25. dubna potkáme v Praze. Já bohužel ze zdravotních důvodů nezvládnu častější a pravidelnou pomoc, tak aspoň s kamarádkou zašleme na váš účet částku obě dohromady, která vám trochu ulehčí vaši těžkou a obětovou práci a provoz rádia. S pozdravem Jana a Anděla z Čelakovic. Paní Jano a paní Andělo, jestli mě posloucháte, tak za tou vaši společnou pomoc vám moc a moc děkujeme. Nechtěli jsme tomu ani věřit a jste opravdu fantastické. Jenom jednu věc. Napište mi každá o písničku. Víte, my lidem, kteří nám přispívají, které máme rádi a kteří mají rádi nás, tak velice rádi, co potom Soňa hraje s Martinem písničky. A od vás nepřišla žádná žádost o písničku. Takže prosím, pošlete, jestli mě slyšíte, pošlete si i na tenhle ten mail pro každou z vás písničku, určitě bude zahraná. A neplatí to jenom na tyto dvě dámy z Čelakovic, paní Janu a paní Andělu. Platí to, vážení přátelé, pro všechny, kteří nám přispíváte. A znova říkám, bez vás bychom nemohli vysílat, protože on někdo, kdo nadává, že tady vybíráme peníze, tak ani neví, kolik, když to chcete dělat poctivě. To znamená licence, zahraniční streamy a tak dále, kolik to všechno stojí peněz, všechny poplatky, všechno údržba, stojí to o něch 50 tisíc korun. A my jsme strašně rádi, že máme takové posluchače, že už to dlouhou dobu nemusíme doplácet ze svého. Takže pro všechny, kteří nám přispíváte, to platí. Do kolonky na účtě je zpráva pro příjemce. Mnozí z vás to už využívají. Tak si tam napište písničku, kterou si přejete a Martiny najde a Soňa vám ji zahraje. Takže to bylo jenom k tomuto. Tak teď ještě další SMS-ka. Dobrý den, něco málo k volbám na Slovensku. Čaputová tam dostala od alternativců dobrou přezdívku, a sice Sorošova Barbína. Dále bych doporučil posluchačům jeden film, který natočili v roce 2013 slovenští Havloidi. Kandiduje v něm na prezidenta Niemand, kterého ještě před měsícem nikdo neznal, a na prezidentské křeslo ho dostane agentura za hromadu peněz. Hrají v něm i naši herci a jmenuje se Kandidát. Píše Marek od Pardubek z Pardubic. Takže já ten film taky neznám. A ještě jednu informaci o tom. My jsme tady hovořili o skvělém filmu, ruském filmu, jmenuje se to T-34. A je to kasovní trhák ve Spojených státech a za posledních 6 let to je nejvíc vydělávající film, který se ve Spojených státech vůbec promítá. Je to podle skutečné události, je to natočené velmi moderní technologií, je to skvěle udělaný film a jedná se o to, že ten film byl částečně natáčen i v Terezíně, tam byl ten koncentrační tábor a potom v té přírodě to bylo natáčeno, myslím, že někde pod Šumavou, tam někde. A všichni, kdo by se to chtěli vidět, mohu jenom doporučit, my jsme to viděli dvakrát,
tak je to zatím ještě na funkčním úložto. Nevím, jak dlouho to podle toho nového zákona zarazí, ale zatím to tam ještě je. Takže to je asi k tomuhle tomu. Ještě bych se chtěl vrátit k dalším věcem, které jsem tady ještě neprobíral. Dostal jsem taky e-mail, který mi v dobrém úmyslu radil některé hosty. Například jsem dostal e-mail na pana Stehlíka. To je šéf historického odboru ministerstva obrany. Já pana Stehlíka znám dlouho a já ho sem zvát nebudu. A řeknu vám proč. Protože to je člověk, který je tak loajální, tak havloidní, tak sluníčkářský, že ho tady v rádiu mít nechci. Víte, já bych ho mohl grilovat, ale já to nemám rád, protože to, co dělá pan Veselovský a paní Drtinová, tak to já považuji za opravdu za novinářskou žumpu. Ono se tam nejedná u těch dvou o tom, jestli by chtěli zjistit nějaké nebo získat nějaké informace. Tam se jedná o co nejvíce ty, kteří si to podle nich zaslouží, tak nejvíce dehonestovat. A to já nedělám. A také jsem radši nezvu. Například zase sem budu se snažit pozvat pana předsedu Českého svazu bojovníků za svobodu. Dříve se to jmenovalo Českého svazu protifašistických bojovníků. To už se muselo zrušit, protože fašismus už dneska zřejmě není tak nebezpečný, takže se to muselo přejmenovat na bojovníků za svobodu. A ono to taky bylo proto, že to zařadilo ten odboj, takzvaný odboj proti minulému režimu. A pan Vodička se dostal do velkých, jako předseda tohoto spolku, do velkých problémů jenom proto, že si dovolil vyznamenat a ocenit poslance sněmovny parlamentu České republiky za KSČM pana Ondráčka. Pan Ondráček dlouhodobě a za své vlastní prostředky se stará o obnovení a údržbu pomníčků padlým rudoarmějcům na našem území. Je jich tady hodně a mnoho z nich je v podstatě před zničením, protože není vůle, aby se na to vzpomínalo. Zatímco se tady stavějí smírčí kříže, tam, kde se našly ostatky mrtvých nacistických vojáků, jak SS jednotek, tak i Wehrmachtu, tak ty se stavějí. Ale na ty, který nás osvobodili, na ty se zapomíná. Víte, a mně to je strašně líto. Já vám to řeknu ještě jinak. Já jsem za minulého režimu na 9. května vyvěsil vlaječky všech vítězných mocností druhé světové války do okna. Svého soukromého baráku tedy. Nebylo to jako z těch obecních městských bytek vám přinášeli ty domovní důvěrníci nebo důvěrnice, především ty vlaječky a museli si to tam dávat. Ne, ne, ne. Já jsem si postavil za vlastní prostředky barák a tam jsem si vyvěsil českou, tedy tehdy československou vlajku, vedle toho sovětskou vlajku, říkám, bylo to za minulého režimu, vedle toho vlajku Spojených států, Velké Británie a Francie. A ejhle, přišli na mě policajti, abych to sundal. A já jsem říkal, ale já vám ukážu dokumenty, že toto byli spojenci, kteří s sílami spojenými porazili hitlerovské Německo. Tak proč bychom to tam tady neměli? Tehdy mi neudělal ten policajt nic a já jsem tam ty vlaječky nechal. Mě vadilo tehdy, že za toho minulého režimu se zapomínalo, že část území, asi 3% území
nebo víc to bylo možná, já mám dojem, že asi 13% zemí, takže osvobodili americká vojska. A neříkalo se o tom. A teď nám zase cpou do hlavy, že nás osvobodila jenom vojska Spojených států, americká armáda, a že nebýt americké armády, takže by nás Rusové nemohli dobít. A že prý nás neosvobodili, ale dobili. Takže to jsou všechno taková fakta. A pan Stehlík, asi na rozkaz, protože to je plukovník, tak on vystoupil se spolku Český svaz bojovníků za svobodu na protest proti tomu, že pan předseda Vodička ocenil iniciativu poslance sněmovny pana Ondráčka. A jsme zase tam, kde jsme byli před rokem 89, jenomže v opačném gardu. A mně se to taky nelíbí. Představte si, že já jsem před časem na 9. května, už je to 10 let, sešel, nebo 11 dokonce, šel podívat ve Staré Boleslavi na hromadný hrob rudoarmějců, kterých tam je 37. Nejmladší spojařce bylo 16 let. Byla to radiotelegrafistka, kterou zastřelil sfanatizovaný 15-letý kluk Wehrmachtu, který tam potom byl koncem války verbovaný od 14 let už. A nejstaršímu bylo 37 let. A byl to nějaký nadporučík. Já jsem tam přišel a bylo tam pár květin od lidí na tom hromadném hrobu. Popravdě řečeno, zpráva toho hřbitova se o něj stará, bylo to pěkně udělané. Ale nebyl tam věnec se stuhou od vedení města. A já jsem udělal poprask. Na druhé straně je ve druhé části města pomník, který byl původně určen jako v každém obci skoro padlým v první světové válce. Ten pomník byl předělán a byl to pomník obětem obou světových válek. A tam byl věnec od vedení města s vlajkou, s pruhy a hvězdami. A já se naštval. Protože 136 tisíc rudoarmějců padlo při osvobozování Československa. Záměrně říkám Československa. Američanů padlo podle historických dokumentů 116. Z toho jeden se zastřelil, sám se tady sebevražda a několik zahynulo při autonehodách. Takže to je rozdíl, že? A stejně tak nemám rád, když se dnes tady adorují padlí němečtí vojáci nebo americký, nedávno objevili někde v poli v zemi americké letadlo sestřelené za války i s pilotem. On si zaslouží naši úctu, protože položil život taky za naši svobodu. I když to byli většinou hloubkaři, kteří stříleli do lokomotiv. Ale nemám rád, aby se zapomínalo na ty, kteří nás skutečně osvobodili a zaplatili za to. Hodně. Mám tady další SMS-ku, takže si to vememe postupně. Ještě jednou dobrý večer. Dobrá zpráva, setkání přátel Svobodného rádia na 18.5. Je to skvělý termín a hned to teď v pátek sdělím Monice Pironi, se kterou se setká. Má zde v Brně přednášku. S pozdravem, Leoš Budský. Pane Budský, to jste hodný, děkujeme. Monika Pironi tady u nás bude v příští pondělí. Takže jí to Soňa určitě a už si pro ní jede odpoledne, takže si tam určitě popovídají. Příští pondělí tady bude od 19. Monika Pironi a se Soňou si budou povídat o situaci s Matteem Salvinim. Tak a ještě teď jsem si tak vzpomněl, když jsme u toho Mattea Salviniho. Zatímco na Mattea Salviniho se řídí jedna žaloba za druhou, protože ten italský establishment, sociálně liberální, neomarxistický, eurohujerský, tak mají strach z jeho nárůstu iniciativy,
tak na něj podávají jednu žalobu za druhou a prohrávají u soudu jednu jeden soudní proces za druhým. A zatímco Italové, čím více se kydá hnůj a špína, včetně pedofilie, tak čím více se na něj kydá hnůj, tím větší podporu Lega, Salviniho má. A podívejte ten rozdíl u nás. Zatímco tam, čím víc nadávají, tím větší má podporu, protože si Italové moc dobře uvědomují, že mají z něj strach. Totéž se děje tady se SPD a Tomiem Okamurou. A namísto, aby se tady zvedala preference pro Tomia Okamuru, protože z něj mají také strach, tak ta podpora klesá. Proč? Protože se dá na mainstream, protože se přemýšlí tak, jak chce pan VK a ten nechce, aby uspělo SPD, ten nechce, aby uspěly žádné nacionalistické, tedy vlastenecké strany v Evropě, protože kope za islamizaci Bruselu, teda Evropy, a za stejné neomarxistické vedení Bruselu, které tam sedí dneska. Nechce změnu. A proto musí snižovat preference jediné české vlastenecké strany, která u nás tady je v parlamentu. Tak, pane Budský, jinak děkujeme za informace. Řekněte to i ve vašem vysílání všem příznivcům 18. května od 11 hodin. Ti, kdo tam cestu znají, tak vědí, že tam je příjemné prostředí, dá se tam zastavit, neplatí se nic za parkovné, jídlo tam je poměrně laciné a chutné, tak se na všechny se budeme moc a moc těšit. Tady se ptá, dobrý den, pane Kapalé, dohodl jste se prosím s panem Joe Doležalem na dalším vysílání? S pozdravem, posluchač Miloš z Brna. S panem Doležalem jsme ve spojení, dohodli jsme se, že bude u nás pokračovat a teď, protože je zaneprázdněn, tak dohadujeme frekvenci. Já jsem mu dnes psal, protože psal Soně na nějaký ten messenger, tak já jsem mu dnes psal maila, kde jsem navrhoval jednou za tři neděle až za měsíc v pátek od 20 hodin. Protože častější pořady asi by mu nevyhovovaly a tak jednou za měsíc se domnívám, že by to bylo tak ideální a schválně jsem se s ním chtěl domluvit na ten pátek. Uvidíme, jak mi odpoví, ale každopádně bude to včas oznámeno. Ano, počítáme oba dva, jak pan Doležal, tak já, že budeme v našich pořadech pokračovat. Vidíte? A přesto já jsem dostal mail od jedné naší posluchačky, která se strašně rozčilovala, proč tam beru tady toho člověka, když on asi není duševně zdrav, když tam říká o nějakých těch zbraních, že by mohlo zmizet něco a tak dále. Ona zřejmě nesleduje nové zbraňové systémy, protože ono opravdu se něco podobného vyvíjí a teď jsem nedávno zrovna četl na nějakých armádních stránkách Spojených států, že se testuje z vesmíru podobná zbraň, kde by nechali zmizet celou jednotku. Jakým způsobem, nevím, ono se tam samozřejmě říká. Ale podobné zbraně se dělají a my víme o incidentu v Černém moři s americkým torpedoborcem Donaldem Cookem, kdy tam připlul do těsné blízkosti teritoriálních ruských vod. No a co udělali Rusové? Ještě v mezinárodním vzdušném prostoru a nad mezinárodními vodami přeletěli nad tímto torpedoborcem a z tohoto torpedoborce se staly necky. Přestali mu fungovat veškeré elektronické systémy a nedokázali to opravit. Je to už starší záležitost,
už je to opravený, ale jakmile se dokodrcal a byl odtažen do opravy tento torpedoborec Donald Cook, tak si představ se, že 3/4 posádky, to jsou profesionální námořníci, stejně jako v armádě ve Spojených států, tak dalo výpověď a požádalo o odchod do civilu, protože zjistili, že jestliže Rusové mají takové zařízení, že tam přelétlo jedno starší letadlo a takový jeden z nejmodernějších torpedoborců se z něj stali necky, takže nemají šanci na to, aby přežili, kdyby opravdu došlo ke konfliktu. Takže takové zbraně se dneska vymýšlejí a když vezmeme nový světový řád, tak je to logické, protože kdyby oni chtěli zničit svět, snížit počet lidí a udělali by to jadernou válkou, a k té by došlo, jakmile by se napadla jeden stát, tak by to došlo k jaderné válce, tak se vymýšlejí nové zbraně tak, aby se eliminovaly ty jaderné zbraně a nedošlo ke zničení kompletně celé planety. Ale já se domnívám a moc si přeju, vážení přátelé, aby jsme se k tomuto konci nedobrali. Já jsem se narodil po válce, po vítězném únoru a zatím celý život, dlouhý poměrně život, žiju v míru a chtěl bych ho v míru dožít. A děsím se chvíle, kdyby moji vnuci a pravnoučata museli čelit nějaké válečné vřavě. Děsím se toho. A proto dělám všechno proto, aby se tomuto zabránilo. Další SMS-ka. Dobrý podvečer, pane Kapal. Děkuji vám za oznámení srazu Svobodného rádia. Bohužel stejně jako v loni na podzim mi vychází 12-hodinová směna noční a dovolené mám po skrovnu, takže s ní nechci moc plýtvat. Snad to přijde, výjdou, s vaší rodinou Svobodného rádia se setkám. Malý dotaz. Jak jste říkal, že všichni europoslanci odhlasovali ten zákon, to i pan Kohlíček, vždyť mě přišlo, že je na straně lidí a ne na straně partají. Nevěřím tomu, že by tomu nerozuměl, když umí tolik řečí. Ptal jste se jej na to, proč tak učinil. Děkuji za vaše vysílání. Většinu pořadu poslouchám sice v práci se záznamu, ale o to víc mám možností se do toho zaposlouchat a vnímat každé detaily. Držím palce a všechny vás zdraví, posluchač Michal z Moravy. Tak pro vás, pane Michale z Moravy, ano. Oba dva poslanci, europoslanci, tři europoslanci, protože tam je Kateřina Konečná, Jaromír Kohlíček a pan poslanec Maštálka, tak všichni tři jsou součástí levicového hnutí, které se jmenuje Guenjien. Toto levicové hnutí obsahuje poslance z několika zemí a několika levicových stran mimo sociální demokracii. A protože toto uskupení finančně podporuje všechny předvolební akce KSČM tady u nás na území republiky, například všechny akce, které se konají ve Štětí, anebo ta velká akce na podzim, jak se koná v Litoměřicích, ten seminář velký, všechno to platí pronájmy a to, ty náklady právě toto uskupení těchto politických stran Guenjien. A protože oni jsou eurohujerský, tak zřejmě vydali příkaz, aby při tom černošském nařízení, pro černošském, protože se jedná jenom pro africké obyvatele, hlasovali pro. A pokud by teď před volbama v probíhající kampani volební tito tři poslanci KSČM nehlasovali tak, jak chce Guenjien, tak by taky mohl vyschnout pramen peněz, které potřebují na tu předvolební kampani. A vzhledem k tomu, že KSČM utrpěla v posledních parlamentních volbách šílený debakl, stejně jako ČSSD, tak obě dvě tyto strany mají ohromné finanční problémy. Dostávají malé příspěvky. KSČM je na tom o něco, ne o něco, o mnoho lépe než ČSSD, protože
vlastní z minulého předlistopadového období vlastní řadu nemovitostí, které pronajímá za slušné peníze, a z toho v podstatě ta strana žije a platí si ty své okresní a krajské aparáty, ty jsou placené. ČSSD, ta nemá nic takového, má Lidový dům a tam ještě na tom má přes 300 tisíc dluhů pozůstalým advokáta Altnera, který při soudním sporu jim ten Lidový dům vyhrál. Takže ano, jenom vím o tom, že jediný pan poslanec Payne je tam za Svobodné a vyměnil jediného poslance Svobodných v Evropském parlamentu Petra Macha, který se vzdal mandátu, aby se mohl věnovat kampani do poslanecké sněmovny ve volbách, tak nastoupil na jeho místo první náhradník právě pan Payne, tak ten jediný hlasoval proti tomuto diskriminačnímu, protibělorskému, protievropskému zákonu nebo nařízení. A jeden poslanec se zdržel a já bohužel nevím, který. Ale jinak všichni hlasovali pro tento zákon. A já vám jenom řeknu, budeme se o tom bavit ještě dneska podrobněji, že například jedna taková věc, v tom jeden z těch se strašně moc bodů uvádí, že černošské nebo africké děti, které budou v Evropě chodit do školy, nesmí mít horší známky než ostatní běložské děti. Co to znamená? Jestli ti černoušci budou totálně pitomí, nevzdělatelní, no taky nesmím dávat špatné známky, protože by byli diskriminovaní. Nebo druhý takový věc, nesmí být kontrolovaní v MHD, zde si mají stupenku nebo teda jízdenku nebo ne. Takže toto všechno odsouhlasili všichni naši europoslanci, kromě pana Payna a myslím, že se zdržel pan Keller, který je nezávislý na kandidáce ČSSD. Tak tyto dva proto nehlasovali. Tak je další SMSka. Přeji vám krásný den, pane Kapale. Minulý týden jsem se věnoval přítelkyni, tak píšu až teď. To je krásné, věnovat se přítelkyni, to víte, že je to lepší, než se zabývat politikou. Politika je svinstvo, ale přítelkyni, co může mít člověk krásnějšího na světě, než výborný, skvělý vztah? Neznám nic krásnějšího. Tak k té SMSce. Jeden den jste začínal svůj pořad zajímavě, a to tak, že jste četl zprávy, ve kterých vám pitomci přejí smrt. Vy jste je vyzval, ať si tito mladíci s vámi poměří síly při řezání dřeva. Já se nechci s vámi měřit, ale velmi rád bych vám jel s tím dřevem pomoct. Byla by to pro mě čest. Domluvíme se. PS, myslím to vážně. Já si vás moc vážím a nechci zůstat jen u slov. Prosím, nejmenujte mě, protože to nepíšu proto, abych se dělal hezkým před vašimi posluchači. Posluchač z Brna. Pane posluchači z Brna, když vás nemám jmenovat, byl bych velice rád, protože já to neumím teda dávat na Facebook, ale já jsem si tam ty klády vyfotil na telefonu a můžu vám říct, že já mám 50 cm motorovou pilu a ani z jedné strany i potom z druhé strany nedoříznu doprostřed. Tak si umíte představit, kolik to je přes metr, jsou tam některé ty klády. Takže tam zůstává takový nepřeřízený kousek a to musím klínem utrhnout. Každá pomoc by mě velice pomohla. Já jsem to říkal o tom, protože oni právě říkali, že ten člověk, že brzo umřu a buď na rakovinu a nebo na duševní chorobu a tak dále a tak dále. Tak jsem jim tím chtěl jenom říct, že jsem na tom fyzicky jakž takši ve svých letech a psychicky zatím taky. A je to hloupé. A vždycky, když dojdou argumenty, tak přichází na řadu urážky. Dělají to hloupí lidé. Já bych nikdy ani největšímu nepříteli nepřál takovou nemoc, jako je rakovina, nebo
duševní chorobu nebo smrt dokonce. Nikdy bych to nepřál nikomu, protože ač jsem agnostik, tak to považuji za, věřící bych řekl, za rouhání, já to považuji za naprosto neslušné, hloupé a stupidní. Nikdy bych si to nedovolil říct. Takže já vám, pane posluchači z Brna, pošlu SMS-kou telefonní číslo, soukromé telefonní číslo a popovídáme si o tom. To víte, že bych moc uvítal. Ono přeci jenom, když člověku bylo 50, 60, tak to šlo. Ale jak přijde ta pitomá 70, tak ty síly opravdu ubejvají, že to, co jsem dřív udělal za den práce, tak dneska musím si tu práci rozdělit na dvakrát, protože už to celý den nevydržím. Ale zase na druhou stranu, abych se pochlubil, máme tady sousedy, kteří mi říkají, že mě obdivují, že v tomhletom věku takovouhle práci zvládám. Zatím ano. Díky Bohu, jak říkáme my ateisté. Tak další, dobrý den, dohodl jste se s panem Doleželem na, řekněme, světském typu pořadu. Vím, že nemáte rád ezoteriku, takže by to bylo asi vhodné, Jiří. My jsme se ještě na tématech nedomlouvali. Já bych si rád udělal téma s tím CERNem. Víte, on ten CERN, například ty Číňané, stavějí dvakrát tak veliký urychlovač, než je v tom Švýcarsku. A ono to, já jsem četl o tom nějaké materiály, ono to opravdu vytváří něco jako černé díry. A kdo jste četl materiály Stephena Hawkinga, tak víte, že spočítal, že ty černý dír tady máme na země kouli strašně moc a jsou třeba i malé. Jo, že to není tak, že je někde ve vesmíru nějaká černá díra, která vás přenese do jiné dimenze a do jiné doby a do toho, ale že jich tady máme moc. A ten CERN je zvětšuje, spojuje. Takže o tom bych si rád popovídal, ale nevyhneme se v tomto případě pravděpodobně u pana Doležela trochu toho spiritualismu, což se nedá nic dělat, ale jinak vám mohu slíbit, že já jsem zásadní odpůrce ezoteriky, protože vím, že H21, což je dílo nového světového řádu, tak právě hovoří i o tom, že se mají podobné záležitosti šířit mezi lidma a blbnout je, aby se ty lidi zabývali, a teď to řeknu ošklivě, kravinama a nezajímali se o to, co s náma chtějí a co s náma zamýšlejí. Takže do ezoteriky nezabrousíme. Chtěl bych se v pořadech s panem Doleželem věnovat spíše politice, a to geopolitice a tedy celosvětové politice a zároveň vším, co s tím souvisí. Teď jsem mu psal maila s tím, že bychom se vždycky předem toho pořadu domluvili na tématech. Takže nebojte, já ezoteriku nemám rád a nedopustím, aby jsme udělali, aby se stal ezoterický pořad na Svobodném rádiu. Tak máme tady další. Pane Kapale, díky za pořad. Přeji krásný den, asi to mělo být. Paní Marie, děkuju. Tak tady ještě přišla SMS-ka. Dobrý den, právě proto bych vás chtěl varovat ohledně toho CERNu, protože to, co vám bude pan Dožal vykládat, těžko vydejcháte. Už o tom mluvil u Hlávky Jiří. Aha, no tak se o CERNu mluvit nebude, protože já bych se nechtěl dostat na začátek naší znovu obnovené spolupráce do střetu. Tak, pane Kapale, díky za pořad. Přeji krásný den. Četla jsem, že v hlasování se zdrželi zástupci ODS a ohledně ČSSD ta získala jako nástupce síle. Právě vyhrál od státu Altner.
obrovský komplex budov kolem lidového domu, který už z větší části prodali, mají pouze jednu budovu a dluh cirka 370 milionů, píše paní Marie. Paní Marie, já znám lidový dům a vím, jaký je to ohromný komplex a není pravda, že už mají jenom tu hlavní budovu, oni vlastní těch budov víc, protože v některých těch budovách sídlí různé sekretariáty a jednací sály a tak dále a tak dále. Byl jsem tam několikrát. Ano, prodali tam vedle jednu velkou budovu, která k tomu komplexu patřila, myslím, že to je v ulici Hybernské, kde ji prodali, je tam nějaká banka, tam je nějaké úřady, je tam restaurace a nějaké obchody, ale neprodali všechny a ten dluh, já jsem dokonce četl někde 380 milionů, ale ono to je jedno. Mě spíš zajímá jedna věc. Jestliže tady člověk, občan, někomu něco dluží, tak okamžitě na něj finančák pošle exekutory. Jak je možné, že na politickou stranu se exekutoři neposílají? Víte, ono to je s tím lidovým domem vůbec nějaké podivné, protože ten spor začal ještě za vedení sociální demokracie Miloše Zemana a on tu smlouvu sepisoval a tam bylo palmáre stanovaný asi na 17 milionů korun. Vzhledem k tomu, že ten komplex stál pomalu miliardu, a teď mě neberte za slovo, ono to nebyla celá, ono to bylo míň, tak těch 17 milionů korun zase nebylo tak přemrštěné. V době, kdy měla sociální demokracie 37 poslanců a mívala 35-36% hlasů, tak měla mnohem a mnohem víc peněz od státu. To byly opravdu velké peníze. Jenomže potom, když odešel Miloš Zeman z vedení sociální demokracie s tím, že by rád vystřídal na prezidentském úřadě nebo stolci Václava Havla, tak se do čela dostali další lidé, kterým se nechtělo těch 17 milionů platit. A tam právě to vylezlo na tuhle ten dluh tomu, těm dědicům toho doktora Altnera díky penále. A já nevím, jak to dopadne, ale každopádně je mi podivné, že tam zatím na ně neskočili exekutoři. Je mi to podivné. Tak, vážení přátelé, tady jsem ještě jednou se musím zabývat jednou věcí. Dostal jsem tady mail, kde se hovoří o tom, že je to mimo, že byly při volbě prezidenta na Slovensku falešné hlasovací lístky. Že jich tam bylo 10 000 falešných hlasovacích lístků. A že to byla velká manipulace při prvním kole voleb a právě těch 10 000 hlasovacích lístků rozhodlo o tom, že kandidát, pan doktor Harabín, se nedostal do druhého kola. Já nevím, já jsem to teďka dostal, ale řeknu svoji teď myšlenku. Kdyby pan doktor Harabín je právník a byl to předseda Nejvyššího soudu, kdyby tam byla opodstatněná tato machinace s 10 000 falešnými lístky, tak by určitě podal stížnost proti průběhu prvního kola voleb. Určitě by to nenechal jen tak proběhnout. A tak nevím, jestli to je fakt nebo není fakt, ale každopádně je mi záhadou, kdyby to byla pravda, proč se pan doktor Harabín neozval. A kdo by měl mít největší znalosti práva než předseda Nejvyššího slovenského soudu, že? Takže nevím, co je na tom.
další SMS-ka. Dobrý podvečer, vážený pane Vladimíre. Neslyšel jsem prvních asi 15 minut, tak nevím, zda se o tom nehovořil, ale posílal jsem o víkendu odkaz na YouTube, kde je ze Slovenska o snad prokázaném podložení Jirka z Pardubice. Teď jsem o tom hovořil, pane Jirko. Teď jsem o tom hovořil. Právě o těch podvržených 10 000 lísí. Takže to přes to už asi slyšel. Já jsem ze začátku hovořil o něčem jiným. Tak další věc jenom, co bychom si měli vědět. Představte si, že když kandidát nebo redaktor České televize natočí dokument, trošku pravdivý dokument o Evropské unii, tak mu ho zakážou vysílat. A ten člověk má potom problémy. A není to nic proti ničemu, jenom to jsou fakta. Takhle se bojí pravdy. Česká republika, poctivý poskok evropských páničků, která skáče tak, jak v Bruselu pískají. A další věc, tak tady mám prosbu o pozvánku na valnou hromadu Výboru národní kultury, která se koná 20. dubna. A teď se podívám jenom, protože to je obsáhlé, kde to je. Takže ková se to, znova říkám, 20. dubna v 10 hodin v Praze 1 politických vězňů 1531/9 druhé patro, číslo místnosti 116. Jen mám takový dojem, že to je v budově KSČM. A bude se tam jednat, jsou to, je to jednání o vlastenectví, o slovanství, protože těch lidí, kteří se cítí opravdu Slovany a drží spolu se Slovany, tak ty opravdu jsou v dnešní době ostrakizováni, jsou zadupáváni a platí to, že je lepší než Čech a Slovan říkat, já jsem euroobčan. Takže tato valná hromada se koná jednou za rok a je příležitostí, jak se setkat s větším množstvím lidí, vlastenců, seznámit se detailněji s činností vlasteneckou a prodiskutovat společnou práci. Jedná se o spolek, jsou to příznivci české a slovanské kultury. Je to výbor, jmenuje se to Výbor národní kultury. Takže ještě jednou zopakuji. 20. dubna v 10 hodin dopoledne v Praze 1 politických vězňů číslo 1531/9. Je to ve druhém patře, číslo místnosti 116. A bude se tam výroční projednávat prezentace, výroční zpráva o činnosti za rok 2018, zpráva o hospodaření, zpráva kontrolní komise, protože to je spolek Výbor národní kultury, projednávání a tak dále, úsporných opatření a volba předsednictva, rozšiřování v případě nepřítomnosti dostatečného počtu členů řádně, na řádné valné hromadě, může se konat o 30 minut později náhradní valná hromada se stejným programem za účastí minimálně 4 členů, tedy registrovaných. Takže Výbor národní kultury vás zve na svou valnou hromadu. Takže plním prosbu. Tak máme tady další SMSku. Dobrý podvečer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Děkuji za uveřejněný data konání Svazu svobodného rádia. Letos mi to už snad konečně vyjde. Dodatečně vám blahopřeji ke kulatým 70. nám. Sonja to na vás minulý týden práskla.
Dnes ráno jsem četl, že Babiš je pro podporu sňatků pro LGBT, ale v ANO to nemá jednolité, část je pro a část proti. Navíc ministr Ťok řekl, že chce odejít z vlády, protože se ANO změnilo. Michal z Havlíčkova Brodu. Ano, je to pravda. Babiš to, už jsme o tom hovořili včera ve zprávách. Já jsem to okomentoval tak, že jsem zásadně proti tomu, protože to je proti přírodě, proti biologickému řádu světa. A navíc, ono se ten zákon, a já to ještě zopakuju, protože to je opravdu velmi podstatné, ono se to jmenuje, že je to manželství pro všechny. A to znamená i pro tyhle děti. A ne jednoho. Ale když je to pro všechny, tak je to proto, že se můžou vzít třeba jako manželé třeba 3-4 lidé na jednou. To zrůdnost. A je to příprava pro legitimizaci muslimských mnohoženských svazků s nezletilými dětmi. Protože, jak víme, německá justice už to toleruje a německé správní orgány dokonce těmto 9-letým, 10-letým manželkám přiznali sociální dávky jako dospělým. Takže tady to, co říká pan Babiš, že by mu to nevadilo, tak je velmi nebezpečné. Velmi nebezpečné. A právě proto i v některých členech hnutí ANO to vzbuzuje obavy a jsou proti tomu. Já doufám, že protože proti tomu, a to, je, to jim slouží ke cti, jako jednolitě vystupují lidovci. Ty jsou zásadně proti tomu, takže já doufám, že tento zákon, který nadiktovala Evropská unie, takže se pochlapíme a že naším parlamentem neprojde. Ono totiž, ono se vůbec nic neděje, když by Česká republika, i když Lisabonská smlouva tvrdí, že jsme povinni přijmout zákony, které nám oni nadiktujou, a Václav Klaus mladší to na svém jednom sloupku psal, že 57% zákonů, pro který zvedají poslanci jako loutky ruce a přijímá ho parlament, to znamená jak sněmovna, tak senát, tak jsou z dílny Evropské unie právě na základě Lisabonské smlouvy. Jenomže Viktor Orbán podepsali Maďaři taky Lisabonskou smlouvu a přesto to nepřijímají. Přesto na ně kašlou. A my bychom měli být podobně stateční jako Maďaři a tyto vyložené nesmysly bychom neměli přijímat. Že by to u nás neplatilo. Nehledě na to, a to už jsem také včera říkal v komentovaných zprávách, že my tady máme už delší dobu uzákoněné registrované partnerství. Zároveň máme uzákoněné závěti. Velká změna, že v podstatě se podle té závěti může odkázat cokoliv komukoliv. Takže ti gejové a lesby, které o tohleto jakoby usilují, tak tímto zákonem o té závěti v podstatě ztrácejí velký argument. A oni třeba argumentují tím, že když žijí jenom ve volném svazku, takže je nepustí nebo neřeknou v nemocnici žádné podrobné informace. Je to lež. Když v nemocnici uvedete, že žijete ve společné domácnosti s tím člověkem, že to je váš člověk nejbližší, i když nejste sezdáni, tak ta nemocnice je povinna tomu člověku, kterého označí jako partnera ten chorý, ten nemocný, tak je povinna s vámi hovořit o tom. Jo, takže to jsou všechno jenom... víte, já znám několik jinak orientovaných mužů. Neznám teda jinak, osobně jinak orientovanou ženu, abych se přiznal, lesbu neznám. Ale ani jeden z těchto známých mých nesouhlasí s tím, jaký humbuk se s LGBT děje. Oni totiž tvrdí, ty rozumní lidé,
že sexuální orientace je věc natolik intimní, že by se tím neměl zabývat kdokoliv jiný než ony dvě osoby, o které se jedná. A ty by s tím neměli chodit navenek. A ty gay parády, jaké se dějou po Evropě a v Praze za účasti primátorky, jsem zvědavý, jestli tam bude teď na jaře, jestli tam, nebo až to bude zase, jestli tam bude ten atomovej hřib, tak primátor. Tak to jsou podle mého názoru lidé, kteří chtějí být vidět. Exhibionisti, úchylové. Protože to je to samé, kdyby chodili obnažené heterosexuální ženy a obnažení heterosexuální muži a prezentovali se na Václavském náměstí a jinde, jak jsou úžasní, že jsou heterosexuálové a předváděli tam sexuální praktiky. Totéž totiž provádějí ti jednopohlavní páry, a to jak mužské, tak ženské. A já to považuji za hnus a divím se lidem, že se na to chodí dívat s malými dětmi. Teď ti malé děti z toho musí mít opravdu v hlavě galimatiáž. Já bych na to malé děti vůbec nevzal, protože děti jsou zvídavé a budou se ptát. Takže asi tak. Tak tady mám... Jak poslouchám? Asi funguje telepatie. Ještě jednou srdečně zdravím a děkuji. Jirka z Pardubic. Ano, v době, pane Jiří, když se to psal, tak jsem o tom právě začal hovořit. Tak možná, že to bylo telepatické. Tak, další SMS-ka. Vážený pane, dobrý podvečer, pane Kapale. Dobrý podvečer. To byla SMS-ka. Takže i vám, jestli je to paní Míla z Prahy, jak byla uvedená na stejném telefonním čísle, tak vám přeju taky hezký podvečer. Tak mám tady ještě dopis, nebo dotaz. Dobrý večer. Nevíte, co se stalo s panem Ortekem, že tak náhle přestal vysílat českou nezávislou televizi? Víte, nevím. Nevím, já jsem svého času s panem Ortekem hodně spolupracoval a pravidelně jsem ho jednou za měsíc a po delší dobu bral do diskuzního pořadu s ním tady k nám na Svobodné rádio. A potom jsem chtěl udělat reciprocitu, to znamená, že bych zase já vystupoval u něj na jeho televizi v podobném typu pořadu, to znamená diskuzním, kde bychom si role obrátili, protože když byl pan Ortek jako host u mě, tak jsem já kladl otázky, on odpovídal. Kdybych šel jako recipročně, já k němu, bylo by to obráceně. Ale to už se neuskutečnilo. Nejdřív jsme to měli vyzkoušet, několikrát jsem volal, několikrát jsem nabízel termíny, nikdy se to nehodilo. Pak už jsem panu Ortekovi řekl, ať mi řekne termín, že já se naprosto přizpůsobím a už jsem se ho nikdy nedozvěděl. No takže jsem zjistil, že zřejmě asi nebyl zájem, abych já vystupoval na České nezávislé televizi, a tak jsem přestal pana Orteka brát i k nám na Svobodné rádio. Je to celkem logické, logické, protože jestliže on nechce, proč bych měl být tady u nás. Ale já důvody, proč skončil, nevím. Vím o tom, že měl, to bylo ještě v době, kdy jsme komunikovali, že měl problémy s, myslím, že s YouTube, protože on přebíral jejich šoty, jejich videa, co se týče politiky různě ve světě, ale oni tyto videa podléhají autorským právům a samozřejmě jsou ke stažení, k použití, osobnímu použití zcela zdarma. Ale
nesmějí být využívány v komerčním vysílání někoho jiného, tedy nesmějí být šířeny veřejně. No a to se tady právě dělo. A jakmile televize přestane mít možnost živé záběry, hejbací záběry, tak ta televize potom ztrácí význam, to je logické. A to je, teď ještě se vrátím k dalšímu dotazu. Proč nevysíláme taky v obrazově? Víte, právě proto. Protože ono to není tak zase moc drahé udělat si studio, virtuální studio, to je jeden program, který není tak drahý, koupit si kamery a tohle. To by se všechno dalo, kdybychom sáhli do úspor, dalo pořídit. Ale každá televize potřebuje akci. Podívejte se na jakékoliv televizní zpravodajství. Většinou jsou tam komentované šoty, to znamená krátké zpravodajské zprávy, aby se to hejbalo. A teď si představte, a to jak víme, teď právě na tom YouTube to nejde. A nikdo nemá takový tým lidí, který by mu jezdil všude, kde se něco šustne a natáčel, což je jediná možnost, jak to vysílat bez autorských práv, že si to udělá ta televize sama. Tak to nikdo z nás nemáme na to, abychom zaplatili ty lidi, ty týmy. A aby se tady z kamery, ať už teda z té, co je zabudovaná v tom noťasu, anebo v té speciální, která by se tam přimontovala, té lepší, tak abyste se dívali na to, jak tady sedím se sluchátkami na uších a povídám do mikrofonu, no tak to by byla nuda. To je přece zbytečné. To na to nikdo... Jo, kdyby tady byla nějaká mladá, půvabná redaktorka, na kterou je dobrý podívání, ale na starého chlapa by se nikdo nechtěl dívat. Takže ne, neuvažujeme o tom, že bychom to vysílali obrazem. Zůstaneme u klasického. Soni, máš něco? Soňo? Tak teďka myslím, jako, máš něco? Zdravím posluchači. Jo, že vás tady se nakoukla Soňa do studia. Zdraví vás posluchači, Soňa Zikmundová. Tak ajaj. Tak teďka, paní Ivo, děkuju. Děkuju. Dobrý den, pane Kapale. Pan Keller bohužel také v Evropském parlamentu hlasoval pro tu africkou smlouvu, pro africkou smlouvu. Zdržel se, aha, Zahradil. A ještě jeden, na kterou si nemůžu vzpomenout. Já vím, že proti hlasoval pan Payne za svobodné a zdržel se tedy pan Zahradil, protože byli dva jenom. To vím. Takže i pan Keller pro tu smlouvu hlasoval. Myslím, že byste panu Dlažovi měl dát prostor, aby o CERNu pohovořil. Ono, ezoterika má více podob a pracují s ní ti, kteří nad námi rozhodují, s tou destruktivní. Kvantová fyzika má právě hodně společného s CERNem. Ano, já vím. Tak některé pořady nechte s panem Dlažovem paní Richtaříkové. Jinak si myslím, že málo vysvětlitelné věci se nahrnou do ezoteriky. Ale respektuji vaše rozhodnutí. Ono, horoskopy jsou někdy také zastřešovaný pod ezoteriku. Iva. Paní Ivo, já nevěřím ani na horoskopy. A nedám pořad s panem Doležalem Ivetě Richtaříkové a řeknu vám proč. Víte, co by z toho bylo? Ezoterický pořad jak vyšitej. Protože oba k tomu inklinují. A já to nechci. Já tady budu dělat všechno proto, abychom se drželi na úrovni politického rádia a nikoliv ezoterického rádia. Ten CERN je zajímavý, protože se tam dělá něco, co může být, a já to vím, já jsem o tom četl, něco, co je neblahého, nebo mohlo by být neblahého. Já nevěřím nějaký Saturny a tadyhle ty, že by tam, to tomu nevěřím. Ale že by se tam mohlo něco dít, třeba s gravitací, nebo s magnetismem a podobně. Tomu věřím. Proč jinak, prosím pěkně, by
byly na dvou místech světa harpy, systémy harp, proč se jinak kropí, jak říká pan Doležal, chemtrails, jestli pak si pamatujete, že by někdy dva roky po sobě celé jaro nepršelo. Celý březen a duben skoro nepršelo. Začátek dubna. To nebejvalo. Nikdy. Já za svůj dlouhý život z mládí si to nepamatuju, že by takhle málo pršelo. A jsem přesvědčen o tom, za prvé, že to je El Niñem, to znamená té klimatické změně, které ovlivňuje i golský proud. Ale pak jsem přesvědčen o tom, že se cpou do počasí vědci. A mám proto i důkazy, protože když byla olympijské hry v Číně, Pekingu, tak vycházely na období velmi silných monzunových dešťů. A Číňané potřebovali ten monzun pozdržet o 14 dní. A tak používali podobné prostředky, jako se používají tady. A skutečně celých 12 dní směřovali dešťová oblaka mimo oblast Pekingu. Pak už ten monzun byl tak silný, že ty dva poslední dny té olympiády byly v šíleném slejváku. Doplatili na to třeba ženy při silničním závodě, které v tom ohromném slejváku padaly jak hrušky, protože na těch galuskách a na těch silnicích to kouzalo. Ale 12 dnů to Číňané udrželi mimo oblast Pekingu. Takže přesně tak. Já si to ještě musím s tím CERNem rozmyslet, ale nemusíte se bát, ezoteriku sem nepustím. A další věc, jak už jsem říkal, inklinuje k ezoterice trochu Iveta a to by nebylo dobré. A ještě k tomu se vrátím, paní Ivě. Víte, já považuji všechny tyto jevy v posledních letech také považuji za manipulaci. Protože lidi, kteří začnou meditovat, kteří začnou přemýšlet o nesmrtelnosti chrousta, jak říkám já, tak se přestávají starat o politické záležitosti. A pak mohou klidně říkat, je zbytečný chodit k volbám, už je tam karma, je to všechno předem daný, oni to tam, je to nesmysl. Kdyby si tohle řekli Češi při první i druhé volbě prezidenta, tak tady máme Schwarzenberga poprvé a po druhý Drahoše. A k tomu nás vede ezoterika a podobné pavědy. Já neuznávám ani astrologii. A taky, jestli se pamatujete, tak o astrologii jsem se s panem Baudišem bavil velice málo. Bavili jsme se spíš o politice, protože on se do politiky chce zapojit. Tak, ještě jeden dotaz. Česká televize Týden otravuje z pořady ke dní Romů, kterých většina ani žádnou koncesi neplatí. Nevíte, prosím, kdy je taky nějaký den bílých či slušných lidí? Prima zas vyšila úplně debilní zprávy a vyfoukla tak označení hlavní zpravodajské relace nebo i dalších ČT, ale snad něco odpovídajícího také najdou. Co myslíte, díky, Jirka Pardubice? Víte, já jsem dostal, co se týče televize Prima, velmi špatnou zprávu, a to ta, že jí má kupovat televizi Prima CNN. CNN je ještě daleko profláknutější nežli Česká televize. CNN už vůbec nejsou objektivní zpravodajství a ani se o to nesnaží. Ty už jsou přesně směrované, veškeré zprávy, informace směřují na podporu Deep State, podporu Clintonové a té její klaky a útočí na Trumpa. A jestliže CNN opravdu koupila Primu, protože ta už dávno nebyla v českých rukách, stejně tak jako Nova patří Lodrovi, což je předseda židovského kongresu mezi náma řečeno. A ten, jak víme, spolupracuje s sionistickým hnutím, sídlí v jedné budově. Tak to s Primou nebude vypadat dobře. Za chvilku začnou lhát,
jako lhali v Americe. Volal Pepa ze severu a já jsem to nestačil vzít. Pepo, zavolejte ještě jednou, já vás vemu. Já jsem tady povídal a Pepa to nevydržel, tak ať zavolá ještě jednou. Tak já mezi tím vemu SMS-ku. Dobrý podvečer, pane kapele, zajímalo by mě, jaký druh důchodu by se vyplácel případně úmrtí jednoho z partnerů homosexuálního páru, když pro vdovský a vdovecký důchod platí rozdílná kritéria. Omlouvám se za neúplnou zprávu. Mila z Prahy. Paní Milo, já nevím, já jsem se tím dopodrobně nezabýval, abych se vám přiznal, protože mě tato problematika zase až tak nezajímá. Ale vím o tom, že se uvažuje již delší dobu, že se zruší vdovské důchody. Jak pro vdovy, tak pro vdovce. Uvažuje se o tom, že se vzruší a dokonce ty vdovské důchody se nevyplácejí, se vyplácejí jenom určitou část, určitou dobu. Snad se nevyplácejí až do smrti. Myslím si, že nevím. Ale každá záležitost se dá ošetřit zákonem. Co se týče těch důchodů vdovských, nemusíme mít tady legitimní svazek. Stačí, aby se udělal zákon, který by všechny tyto technické záležitosti u toho soužití vyřešil. Ale jakmile se uzákoní sňatek pro všechny, tak je to konec. Tak, Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane kapele. Koukám, nebo poslouchám, že jsem první dneska volající. Ano, nevolají lidi. Nevolají, já vás chci podpořit, poděkovat za skvělou práci prostě už kolik let a i za těch situací z každých stran, jak se to na nás valí. A já jako člen SPD jsem přišel o hodně přátel, takže vím o čem to je a když v tom člověk vydrží, tak to trvá zhruba u mě teda osobně zhruba přes 2 roky. A pak ty útoky už přestávají, protože vědí, že se mnou nehnou. Prostě, ano, že, ano. Člověk je nějak rozhodlý a pak už to ubejvá těch útoků. Takže chci podpořit, teď co jste říkal o tom manželství, to je 100% pravda, tam je to peklo úplně, lidi si neuvědomují vůbec, co to znamená. A doufejme, že to neprojde a říkám, chci podpořit celý tým Svobodného rádia, zdravím posluchače Svobodného rádia a 18. května se uvidíme. To nás těší. 18. května, ještě jednou, vážení přátelé, protože vás tady hodně, 18. května v sobotu od 11 hodin se budeme scházet na dalším setkání přátel, příznivců a rodiny Svobodného rádia na Velké dobré. Já ještě musím poprosit Martina, aby to dal i na naše stránky, aby to tam každý mohl podívat. A budu se těšit, opravdu se budu těšit na všechny slušné lidi a všechny naše přátelé, kteří se tam sejdeme. Ano. Tak jo, tak přeju krásný zbytek dne a posluchačům hezký poslech. Děkujeme, Pepo. Děkujeme, Pepo. A od 7 hodin bude pan Martin Konvička a ten je vždycky docela dobrý, myslím. Ano, program máme nastudovaný Svobodného rádia. To je dobře, to je dobře. Je to dobré. Tak jo, mějte se hezky, naschle. Tak, máme tady další SMSky. Na Brexit také Lilo v Anglii jako z Conway. Iva, přesně tak. Přesně, vidíte, paní Ivo, to jsem taky měl na mysli, zapomněl jsem na to říct to. Tam byly 2 dny, 2 hlasovací dny, tam byly tak neskutečné liáky, že pamětníci tvrdili, že je tam ještě nezažili za nějakých 50-60 let. Takže ano, dá se ovlivnit počasí a já tomu taky věřím. Tak pan Doležal je inteligentní člověk, který umí trefně komentovat politiku. Pokud se s ním dopředu domluvíte na světském typu vysílání, tak by to mohlo být OK, Jiří. Pane Jiří, opravdu se budeme domlouvat, tak jsme se už domluvili, že se budeme vždycky dopředu domlouvat na typu pořadů a na tématech. A dělal jsem to, takhle jsme to dělali společně celou tu dobu, co u nás vysílal předtím.
Takže nevím, proč bychom to měli rušit a myslím si, že se v tomhle tom bude pokračovat. Ale i mě samotného by ten cen zajímal. Já si to nastuduju, podívám se na to. Tak, vážený pane Vladimíre, koukám, jak Evropská unie pospíchá před volbami implementovat různé zrůdné předpisy, jako ten nedávat černoským dětem špatné známky. Marie. Ano, paní Marie, máte naprostou pravdu. Ono to není jenom tenhle ten protičernošský zákon, nebo pročernošský, protibělošský zákon, je to rasismus jako hrom na ruby. Protože jestliže vás budou kontrolovat v MHD, jestli máte koupenou jízdenku, ale černocha tam kontrolovat nebudou, protože by to byla diskriminace, tak to je diskriminování nás a pospíchají právě proto, protože se strašně bojí evropských voleb. Dokonce jsem četl od nějakého francouzského politologa, že kdyby hodně lidí přišlo k volbám, jakože k evropským volbám chodí běžně v Evropě málo lidí, běžně, ale kdyby přišlo hodně lidí k volbám a volilo národní strany, pro národní vlastenecké strany, tak by mohli při nejlepším případě tyto strany mít i nadpoloviční většinu poslanců. A to by byl hrob pro ty Junckery, Jourové a další, tyhle ty Mogheriniové a Tuska a tyhle ty, kteří chtějí zničit Evropu. To by bylo jenom to, co bychom my potřebovali, protože, jak už jsem to několikrát říkal, z Evropské unie nemůžeme vystoupit. I když nám to Lisabonská smlouva dovoluje, tak obecné referendum neprojde. A když projde, tak to bude paskvil, který bude opravdu na nic, protože se nebude stejně moc hlasovat o mezinárodních smlouvách, tedy Evropské unie a NATO. A na druhou stranu jasně to řekl pan předseda Senátu Kubera, že v Senátu žádný zákon, ústavní zákon o referendu neprojde. Může si to dovolit, protože to musí projít dvoutřetinovým hlasováním a tu mají oni. Další možnost vystoupení, já to opakuju znova, abych to vysvětlil, je, když nebude referendum, že by se ústavní většinou, tedy dvěma třetinami, odhlasovali obě komory vystoupení z parlamentu, tak sněmovna, tak senát. A protože to taky není možné v současné době, neprojde, tak z Evropské unie zkrátka vystoupit nemůžeme. A naše vláda ani nechce. Protože Andrej Babiš by bez evropských dotací nebyl Andrejem Babišem, když si na tom udělal živnost v podstatě. A proto je potřeba netříštit ty síly. Paní Vitásková to dnes napsala velice dobře, že se moc a moc diví například paní Kláře Samkové, proč tříští svou kandidaturou s hlasy, které by mělo dostat nebo mohlo dostat SPD, když se předpoklad, že stejně nezíská 5% nutných ke vstupu do Evropského parlamentu. Já na to mám ještě. Ona se ptala a já odpovídám na dálku. Protože doufá stejně jako mnoho jiných, že získá aspoň 1% a dostane nějaký ten milion. To je taky velký důvod, proč koryta a peníze. Proč kandiduje 39 stran, jinak kandidovalo 40 stran, to jsem zapomněl říct, a jedna strana byla vyškrtnutá, byli to moravskosleští piráti, protože tam měli nějaké čachremachre s adresami a s národnostmi a tak dále, takže ty byli z těch evropských voleb vyškrtnuti, takže kandiduje teď jenom v uvozovkách 39 stran a hnutí. A zeptám se, jestli pak víte, vážení přátelé, kolik stran a hnutí kandidovalo před 5 lety
tedy v roce 2014. Ono totiž, lidé už mají krátkou paměť, kandidovalo 38 stran a hnutí, jenom o jednu méně. A kolik se jich tam dostalo, počítejme. ČSSD, tehdy bylo silné, KSČM, ANO, TOP 09, STAN, Svobodný 1, 6, 32 stran, rozmělnilo opozici a z opozice se tam tehdy nedostala ani jedna strana. To chceme i tentokrát. Já osobně jsem minulej volby nešel, ale teď půjdu, protože je to opravdu potřeba. Dobrý večer, pane Kapale, musím říct, že vás velmi rád poslouchám. Jste takový skoro poslední ostrůvek zdravého rozumu ve veřejném prostoru. Člověk neví, co se děje se světem. Už se to vymyká úplně z kloubů. Nějaká katarze nás asi čeká. Ale jak hodnotíte ten tristní výsledek slovenských prezidentských voleb? Zdravím, děkuji a zdravím, Marian, Severní Morava. Já jsem to už prohlásil hned po volbách, v tu neděli v komentovaných zprávách, po prvním kole voleb slovenských, kdy jsem prohlásil, že jediným vítězem slovenského prvního kola prezidentských voleb byl Sereš. Protože paní Čaputová je, evité, to je bezesporu Serešova loutka, ten ji udělal, ten ji polepil za jeho peníze, se, no, to zkrátka to je Serešova loutka. A pan Ševčovič, to byl Eurohujer. A Evropská komise stejně skáče podle Serešových notiček a podle norských fondů a podobných pofiderních dodavatelů peněz. Takže Slováci si to podle mého názoru prohráli v prvním kole. A to proto, že se nedokázali domluvit dva vlastenečtí kandidáti. Pan Harabín a pan Kotleba. Kdyby hlasy pana Kotleby, ti jeho příznivci, dali panu Harabínovi, tak by byl jasně ve druhém kole. A pak by měli Slováci možnost volby. Buď volit Serešovu loutku, a to říkám záměrně velmi slušně, anebo pronárodního vlasteneckého doktora Harabína. Bylo by to jiné. Proč myslíte, že byla tak malá účast v tom druhém kole? No, protože ať volili, koho volili, tak stejně volili Sereše. Takže takhle. Tak, vážení přátelé, protože teď mi teď někdo volá, tak já vemu telefon, ale máme na to dvě minuty jenom. Dobrý večer. Dobrý večer. Alo? Ano, slyšíme se, povídejte. Dobrý, radím Jižní Morava. Pane Kapale, já bych chtěl jenom tak nějak decentně usměrnit hodně těch slovenských voleb. Tam to neměly být volební lístky, ale měly to být volební průkazky údajně a mělo to být v okolí Bratislavy a v Bratislavě. A pan Harabín k tomu podával podnět na prošetření a dodatečně tam dával podnět i k těm průkazkám. A výsledek nějaký. No a další věc, ohledně primy, co jsem četl, tak by prima měla přebírat, ne že by u někdo odkupoval, ale měl by přebírat v podstatě ze CNN zprávy a měl by to být něco takového jako na jednice 24. Jestliže bude přebírat, tak tam musí být majetková účast. Jasně. Nevím, co a jak takhle... Jo, takhle já jsem dostal četl, informaci, jo, že bude přebírat primu CNN a jakmile se tam objeví CNN, tak je to nejprofláknutější televize na západním pobřeží, no vůbec na západě. Určitě souhlasím. A co se týče těch, tak já jsem dostal tady informaci ze slovenského tisku, že se jednalo o lístky, takže díky za informaci, že se jednalo i o průkazky. A jenom to potvrzuje jednu věc. Za posledních 10 let nejsou jedny volby v Evropě, které by nebyly sfalšované a cinknuté. Určitě se hlasím s váma a je to v okolí a i naší státu, když se to vedne, když se díváme na to. Je to i ve Švédsku, ve Francii, je to tak. Takže... V Rakousku a spolu. Ano.
Děkuju moc krát, děkuju za vaše přednosti, děkuju za celé Svobodné rádio, mějte se krásně. Mějte se hezky, naschle. Tak vážení přátelé, já se s vámi teď rozloučím na čtvrt hodinku, protože v 19 hodin budu volat pana Martina Konvičku a teď jsem byl trochu občerstvit a v 19 hodin se budu těšit naslyšenou.